Pájo, co tady děláš? Jsem se tady na stěhování. My stěhujeme zrovna k Jirkovi. Tady našli nějakou lavičku. Teda by si měl na co lehnout po tréninku, než ho odveze rychle. Ahoj lidi, než se vrhneme na nový díl, rád bych poděkoval partnerovi těchto sérií XTB.cz.sk. XTB je online investiční platforma, kde můžete nakupovat akcie a ETF, a to zcela zdarma do hodnoty až 100 000 euro měsíčně. Aplikace XTB je intuitivní a dokáže se v ní vyznat i úplný začátečník. Společnost XTB má českou a slovenskou zákaznickou podporu a její pobočky naleznete přímo v Praze a v Bratislavě. XTB je pod dohledem České a Slovenské národní banky. XTB nabízí mimo jiné také širokou škálu vzdělání, analytického obsahu a sledovat je můžete na YouTube nebo na Instagramu pod xtb.cz.sk. Odkaz na XTB najdete v popisku a teď už se pojďte vrhnout na nové video. Čau Jirko. Čau. Díky za přijetí. A my se nacházíme v Brně na Ovále. Na jakým přesně? Na stadionu pod Palackého vrchem. Tam pod je Palackého vrch a my jsme těsně takže pod jsme ním. Nahoře, pěkně ve výšině. A dneska si se podíváme, teda jsme se podívali za Jirkou, což je běžec, a nechám ti teda představit se v krátkosti minutku dvě o tobě, co děláš, proč běháš a nějaký úspěchy třeba osobáky. Primárně běhám půlmaraton, maraton. Osobák na maraton mám 2 hodiny 14 minut 35 vteřin, na půlmaraton 63 minut 23 vteřin, ale běhám i na dráze, třeba 15 stovku, a to jen tak doplňkově v rámci soutěže družstev. Víc běhám desítku ještě. Tu mám 29,37 osobák. A to je tak asi to je to všechno. To je tak asi všechno. A když jsi začal běhat, jak dlouho běháš? Běhat jsem začal v 17 letech. Teď mě je 32 a něco. Takže nevypadám jako asi, ale právě dobře, no furt. Běžci se udržou. Ale no už je to. Takže 15 let. Tyjo, to už je nějaký ten pátek. My jsme se vlastně s Jirkou naposledy viděli v Keni, tak před 5 lety. Je to tak. Šesti. A 17 rok nebo něco. Tyjo, no já už ani nevím, měl jsem asi polovinu, co teď jsem vážil. A vlastně Kenia, to je super místo, kam jezdíš a lítáš na soustředění běžecký. Kolikrát jsi už byl v Keni? Tyjo, tak to jsi mě překvapil tohle otázku. To ani nevíš. Asi víc jak 10krát to bylo. A jezdím pravidelně každý rok na jaře, ale párkrát jsem tam byl i třeba na podzim. A vždycky lítáš do Itenu, kde jsme se potkali. Jo, přesně tak. To je vlastně běžecká meka, kde trénují, dalo by se říct, nejlepší běžci světa. Tak, tam se vlastně z Keni sjíždí všichni běžci a tam trénují v různých skupinách a má to tam super atmosféru. Pecka. A co bys třeba z té Keni řekl, nějaký příhody, nebo jestli tam máš nějakou perličku z Keni? Nebo z trénování vůbec, jak se tam trénuje, kolik tam toho třeba naběháš za měsíc? Tak tam to je vždycky ostrý, co se týče tréninku. Byly doby, kdy jsem tam trénoval třeba ten první rok, to možná jsem tam trénoval úplně nejvíc. To bylo třeba 213 kg týdně, což vychází jako 30 na den, ale jak jsem tam byl už 2,5 měsíce, tak jsem chtěl mít volno, ne? Tak jsem to dal za 6 dní, takže to vycházelo ještě víc. Radši odsypal rychlejc a pak jsem udělal pohodu, tak, nějaký výlety. No to ne, to bylo jako na odpočinek, protože nějak by se z toho zbláznil. Ale jinak průměrně tak 160 až 190 týdně. Tak tam jako není moc co dělat, tam se v podstatě jenom běhá. Tam se běhá, jí a spí. Jo, to je celá náplň toho a to právě pro ten výkon, to je to nejdůležitější. Trénink, odpočinek. Tam je vlastně ještě nutno zmínit, že to je v nadmořské výšce 2500 2400. metrů. 2400. Kdy dochází teda jako k vysoko nadmořskému tréninku. Tělo se adaptuje a měl by se zvyšovat jakoby hematokrit, hemoglobin, takže krevní, červený krvinky, aby se ti líp dýchalo. Děláš si třeba testy před, než letíš a po příletu? Dělal jsem si, ale nemám jakoby po každý. Jo. A nemůžu ani možná prokazatelně říct, že se tam něco jako zvýšilo skrz červené krvinky nebo to krevní barvy hemoglobin.
ale vlastně ta adaptace na tu výšku a jakoby na respirační činnost, tak to pomáhá a vlastně, když jsem se vždycky vrátil, tak jsem vždycky zaběhl dobře. Osobáky třeba vždycky. Osobáky nebo prostě mnohem nejlepší časy ze sezóny. Prostě ta nadmořská výška se nedá jako okecat, jako když se to udělá jako ten trénink jako správně. Ona taky... Protože ještě jezdí se do toho skáču, tak jako ne všichni, kdo tam jako jedou trénovat, pak předvedou ty jako maximální výkony. Jo, tak vlastně tam někdy člověk unaví třeba zase. Taky, ale tam je potřeba jich jako fakt trénovat. Někteří nechci říct, že se bojí trénovat, ale třeba jsou moc opatrní na ten trénink a pak to nemusí mít ten efekt. Jako, Ale to by se tam trénuje dobře, takže tam lítáš každý rok znova. Super. A co jsi třeba v Keni zjistil, proč jsou ty keňští běžci tak dobrý? To je taková ta otázka, jak se vždycky lidi všichni ptají, jak to, že jsou nejlepší na světě? Tak, jak jsem zmiňoval, nadmořská výška, pak strava, tam je v podstatě jako rostlinná strava, vysokosacharidová strava a síla skupiny. Tam, jak je třeba v tom Itenu 1000 třeba běžců a tam jsou třeba skupiny po 50-100 lidech jako, a ono tě to jako vtáhne, jako vtáhne jo. Není to jak, když jsou jednotlivec tady, jo, vstanu a nechce jo, se ti prostě podíváš samotný, počasí nic moc, tak nechceš, že odkládáš to, ale tam prostě víš, že 6 hodin ráno tam na tebe čeká 200 lidí, kteří prostě z toho vyběhnou a když třeba nemůžeš, tak tam nechceš odpadat, můžeš se připojit někomu dalšímu, jo. Jasný. Takže ti to jako hodně pomůže, prostě nemusíš přemýšlet na to, proč tam jako jdeš, jako na ten prostě den, a prostě jdeš, protože víš, že tam někdo na tebe bude čekat. To je vlastně dobrá rada i pro běžce, který třeba, nebo běžci, kterým se nechce, neví jak začít, prostě vemte parťáka, no. Jako vedou se to vždycky. Přesně tak, domluvte se s někým a jako a... to vždycky jako pomůže víc. To je jasný, když se domluví s kámošem, tak tomu kurňa přijdu. Dobrý. Někdo třeba ne. Někdo ale... ne, no, tak pak to nebude asi kamarád. Super, to byla Keňa. Co si po Keňaní? Zjistil jsi někdy něco třeba, že vydávali nějaký bylinky? Takhle, osobně jsem se s tím tam nesetkal, ale jo, teďka v poslední době, nebo i v dřívější, tak je chytaj teďka dost, ale vlastně ty látky jsou taky různorodý. Jako samozřejmě EPO, to je... Že, tak to je přeobecně na vytrvalost. Přesně tak, ale díval jsem se nějaká vítězka bostonského maratonu letos, tak kortikosteroidy, ale že to mělo jakoby na hubnutí, že to pomáhá nějak odborávání tuku. A myslím, že s tím měli zkušenosti už i v cyklistice, že byl nějaká kauza, když myslím Team Sky tam něco měl před pár rokama, takže možná takovým způsobem. Pak teďka vítěz pražského půlmaratonu, tak ten měl steroidy nějaký nebo něco takového. Ale je pravda, že když jsem ho jako viděl jako běžet v Praze, protože já jako neznám ho osobně nebo tak, až v Praze před závodem jsme se potkali, jako prostě viděli, jak se sjedou všichni ty Keňani, tak si říkám, tyjo, ten je nějaký nasvalený. No a teďka vyšlo tak před měsícem najevo, že ho chytli nějaký steroid. Takže jako různě, ale na druhou stranu si taky myslím, že možná jako je z neznalosti, že třeba je bolí noha, a i myslím něco proti bolesti tam, teďka chytli nějaký zregenerovat rychleji, že to se vyskytuje jenom teď jako strašně moc případů, že doktor řekne, jo, tak si jim na bolest tohle, ale nepodívá se do toho seznamu zakázaných látek a prostě i chytne, protože nechci říct, že všichni jsou jako inteligenční jako na nějaké nejvyšší jako úrovni, tak je to prostě to, jako všude, jo, jako ve světě, ale prostě oni, tam ještě ta jakoby hierarchie třeba, že doktor je pro ně velká modla, jakoby, že oni řeknou, nemce si tohle, tak oni tak to bez vezmou, prostě. Tak šaman nějaký, takže. Dobroš, a co ty letos? Jaký plánuješ ještě nějaký závody? Ještě plánuji mistrovství republiky v přespolním běhu, což je za 3 týdny. To je desítka. Desítka. Přespolák, jo. A tím sezona pro mě asi skončí. A pak zase poletíš Keňa? Chtěl bych, no. Pohřát se trošku. Někdy únor, březen asi plus minus, nevím, ještě to nastane. Až to nastane. Tak to nastane. Dobroš, co crossfit, zkoušel jsi někdy? Neskoučil, ale brácha chodí. Brácha chodí na crossfit. A on si se mi vždycky dělá srandu, že bych to neudělal žádný ty cíky, tak dneska něco poladíme. A že neudělám dřep a takovýhle věci. Ale pak přijdou přítahy na hrazdě a tam ho rozsekám. No. Tak to tady se budeme přitahovat na to, na fotbalový brance. No, můžeme zkusit, no, snad na nás nespadne. Já na Jirku něco vymyslím a na konci se dáme workoutík. Ne, ale moc jako asi dobrý nejsem.
Já myslím, že zase nemáš moc váhy, víš, jsi lehkej, kolik máš kilo teďka třeba? No, nevím, kolem 71 asi. Tak jsme na tom, jo, nevím, počkej, já mám 80. Už jsem přibral něco. A výška tvoje? 181. Jo, a to máš i jako v sezóně, nebo mimo sezónu máš furt stejnou výšku? Takhle třeba, jak jsou ty kemi, tak výšku mám furt stejnou. Ale váhu můžu mít někde 68. Jo, to právě milé. Když se hodně běhá, tak už tak mě to trošku jako klesne, ale po 68 už moc jako nechodí. Dobro, na co bych se ještě zeptal? Na co by se zeptali ještě diváci? Tyhle nevím. Kameramane, máš nějaký dotaz? Nemůžou se zeptat, že? Nemůžou. A kameraman mlčí, tiše. A jsme zpátky. Hele, vlastně v crossfitu dost často se taky v závodech objevuje běh. Většina crossfitu jako to úplně nemá rádo. Teď jsme měli třeba Battle of Midgard 8 jako první workout, 8 kiláků běh. Takže co by třeba doporučil crossfitákům, kterým se nechce do běhu? Je to většinou nebaví, protože prostě taková disciplína crossfit, kde je všechno možný a ten běh je takový monotónní. Za sebe, já miluji běh, takže vždycky jakoby rád si zaběhám v přírodě, vypnu hlavu. Tak nějaká motivace do běhu, nebo jak začít vlastně vůbec? Já nevím, jak se u vás ty disciplíny budujou, ale když tam máš ten běh a je tam třeba stěžení, že musíš běžet 8 km a víš, že ti to rozhodne o tom, jestli budeš první nebo a jen desátý, tak se na to zaměříme. To je, jako, je to slabina. Prostě vlastně, že jo, to se říká, že jsi nejslabší, jak tvoje nejslabší část těla. Jo, takže jako největší slabina. Když tam máte hodně disciplín, tak jsi nejslabší, jak tvoje nejslabší disciplína, v podstatě. Takže tak, prostě trénujte. Jak kdyby deseti bojař, já nevím, neuměl. Odoštěpem, no. Nebo skočit do tyči, to je možná, jako asi těžší, no. Že ho nějak hodíš, ale takže prostě neskočíš jen tak. Pokud je to vaše slabá stránka, tak běhejte. Například moje to bývala silná stránka a pak jsem vlastně rok a půl, když jsem začal crossfit, tak jsem se hodně zaměřil na crossfit. No a pak najednou jsem přibral 20 kilo a už ten běh pro mě jaký nebyl tak snadný. Tak ono, že jo, pak neseš tu váhu a je to těžký. Ale celkově třeba myslím si, že i když máte silnou stránku, tak ji úplně nevypustit a udržet si to, že furt jakoby občas trénovat aspoň ten běh, když už jsem běhal. Protože vlastně jinak ze silné stránky udělat slabou je taky špatný, no. Tak. A my si dneska dáme na oválo nějakou rozcvičku tvojí. Ty vlastně teďka kolikrát týdně trénuješ? Ty jo, to jsem taky zaskočil, nevím, jestli počítat tady cvičení a takovýhle věci. Navíc. Běžický tréninky třeba kolikrát? Kolik běžický trénink máš? Třeba 9x. 9x, takže nějaký dvoufáze, jeden den. Občas dvoufáze. Já jsem teď měl takový zranění, takže jsem tomu nemohl jakoby dávat tolik, že jsem zase víc jako na to cvičil a víc fyzioterapie, masáže a tady tyhle věci. Aha. Ale teď tak 9x. Jo, a dráhu třeba 2x, 3x týdně chodíš? A teď jsem dlouho nebyl, protože jak mě čeká to mistrovství v krosu, tak jsem běhal spíš po loukách, abych si zvykl na ten jako měkký podklad. Okay. Že dráha je spíš tak přes léto. No. Takže my si s Jirkou dáme závod na 100 metrů, na 200 metrů a na 400 metrů. Jo, možná poběžím ještě tu stovku a on už bude doběhat 400. A pak si dáme nějaký workoutík. No a pak ještě něco vymyslíme zajímavého. Ty bys ukázal vlastně třeba, jak se rozcvičuješ na dráhu, když jdeš nějaký úseky, rychlejší, když chodíš volný klusy, tak asi, nebo jako vytrvalost, tak se moc nějak extrémně To se rozcvičuju vždycky před během trošku doma, jako jo, abych nešel úplně jako úplně z tuhle, takže to se jako protáhnu normálně. Ale... A stretching třeba po běhání děláš nějaký delší, nebo? Dělám až večer, jako by před spaním. Nějakou mobilitu, no, stretching. No. Jogu? Ne, jako úplně hned po tréninku. Aha, ty svaly jsou vlastně, že jo, trošku ty mikrotrhlinky. Takže to necháváš. Necháš trošku zacelit. A ještě třeba se zeptám na suplementy, co ty používáš jako běžec za suplementy, čemu věříš? Vitamin C. Čemu nevěříš? Vitamin C. B-komplex, glutamin, někdy HMB. To je třeba zajímavý, to já teď taky dávám. To je spíš ale jako úplně, na síl, nebo? No, je úplně náhodně, protože můj sponzor je, jestli můžu říct, Epic Sport. A tak jsem se tam jednou jako objednal, že to zkusím a pak mi to přišlo nějaký dobrý. To funguje, no, prostě. A tak to je to, no. A jaký BCAčka na to třeba normální ťák samozřejmě, pak nějaký multivitamin, multiminerál. Se základní, jako vapí hočík, růsťák, tesťák. No to vůbec, takové věci. To bych asi moc neuběhl. To mám od narození, víš, přirozeně. Dobrý. No a strava, ještě se na minutku přesuneme ke stravě, taky vysokosacharidovou asi jedeš. No jo, spíš jo. No, vaříš si sám? Vařím si sám, no. To je kuchař. To nejlepší. Chcete. No a co třeba přítelkyně máš nějakou, jak to je rodinný život nebo něco takového plánuješ? Ano, mám přítelkyni Klárku. Klárku, zdravím tě. Ahoj. A
A dobrý. Do budoucna. Určitě svatba, děti, jo. Pohoda. A další sport, golf. Golf. Až budou bolet moc nohy. Taky no. Tak mám další takový regenerační sport a hlavně to mám jako doplněk k tomu běhání, že to je takový relax na hlavu, psychický, jo, že... hlavně se nám člověk projde, takže to je vlastně další aerobní aktivita, která pomáhá tomu běžeckému výkonu, si myslím. A nechceš třeba být ještě na špici, jako až přestaneš běhat, že bys v golfu, Tiger Woods ještě to, třeba jako... To asi ne, to A tak příští videjko natočíme na golfovém hřišti a uvidíme, kdo trefí. Můžeme ještě tohle možná. Jsi tady nějaký poblíž? Jo. To byla dobrá vzůvka. Nic, já bych se pustil do běhání, začíná mi být zima, díky za rozhovor. A my, teď se ukáže, kdo je rychlejší. Bohužel, to asi ne já. Mám tu bombu. Jo, teď jenom bude. Já se bojím, to bude bolet více od Jirky. Nic, my jsme se rozkusali, dali jsme nějaký dva kiláčky. Já možná trošku míň. A dáme ještě nějakou abecedu podle Jirky a pak jdeme na ty světové výkony. Ještě jsme se rozcvičili předtím. Jo, trošku jako rozcvičili. Odevřít hrudník, jo. Dynamicky. Ať se nám vybíchá. Přesně tak. Prostě, jak to znáte z základky. Co je? To je jenom na video, co mi jinak nejde. Už nemůže, vole. To je teprve rozcvička. Zapumpovali stehna, ty vole. Dřepy těžký dáme. 3, 2, 1, tak! Jedna, tak! Jedna, doufám, že nepojím ty 400. 3, 2, 1.
Já jsem v píči. Pěkně. Vítu hrozný. Už nevyťažím. Časek na základce. Laktát až v prdeli. Ta nebolí. Ty se teď vykluš. Tak jo, můžu běhat jenom do stovek. Stovku, jo? Stovka je moje disciplína. Paši, jste moc pomalý, já vám to ukážu. Tak ještě jednou? Dáme to ještě jednou, všechno. Já to natočím. Ne, poběžíme všichni tři. No. Tak jo. To jsou ty svaly navíc, ty vole, jo. Hlavně ty mám stehna takový, ty vole. Teď mi to ukáže, na. Ty vole, ty necháš snídaň. Můžu dělat vodiče na 100 metrů. Tak, hoši, odpočíňte, jdeme na to. Pájo, jdeš na to s náma. Jo. Challenge accepted. Na to. Dostaneš obě. Já nemůžu. V piči, viď? Jo. Jsi sportoval docela dobře. Dřív. Yes, we are back. Tak. Trošku jsme se zaběhli. Zjistil jsem, že stovka je moje disciplína, ale ani o metr víc. Na 2 kg už to bylo horší. Už to tuhlo až 4 kg. To už. A to když jsme byli ještě to moje, tyjo, nějaký kiláky nebo... Jaký maraton. Nedej bože další úseky, tak to už bylo úplný peklo. No ale Pája nám ukázal, jak se to dělá, ten nás prostě natřel. A jdem si dát nějaký workout, něco na kombinem. Ty jsi mi říkal, že jsi něco dával teďka, když jste byli na Sousku. Tak, nějaký kliky, sedlehy. Kliky, sedlehy. Něco na záda, ale jako je to na tobě. No. Asi budeš lepší tady v tomhle. Nevím, no ono zase... Hele, tak začneme, dáme 10 chybů, 20 kliků a 30 lexerů a 2 kola. 10, 20, 30. Dobře. Takový funkční trénink. Uvidíme, jestli neskončíme na těch 10. No a jinak hezký v Brně tady, tady je tady fajn, máte tady dobrý vzduch. Takový vesnický. Ne, já jsem tu vysopat. Pěkný. Jo a... No nic, povíme si po workoutu, jak to šlo. Jdem na to. A Pájo, ty už necvič. Co jsi říkal? Nevím, že bys tady zlomil tu tyčku, kdybys na to skočil. Ale já jsem myslel silou, jako ne, že váhou. Ale váhou teď mi to došlo, že možná taky. No, jakoby jo, takže... A ty sedlehy mě všude dali, jsme jenom sedlehy. Že jsem tam dal ty schyby. To jo, ty druhou sérii. Pak třeba 30. Dík. Pěkně. Ty krásu. Tady na tu rychlost, tyhle. Je to dobrý, ale má nadecháno, tyhle. Kdyby byl dobrý crossfiták, kdyby spoladil trošku sílu. No jo. Musel bych zacvičit víc. A teďka ta bomba do břicha. Testujeme, jestli ty nebo Jirka Procházka. Ne. Ne, dělej. Musí to být. Pojď, toč to. Počkej, a než si to sjede na žebra. Tady jo? Yes. A ne na solar. Jo, v klidu. Můžu? Jo. Ty vás se bojím. Dělej. To byla taková jamba. Ne, ale ještě. Tady já to vypnu. Moc se fakt bál, tyjo. Ne, fakt nemají na bomby. Ty mi nic nevdělá. Ty mají, když to na bombě Jirka.
Můžu? Jo. To mlaskne. Ty vole, oni se vyčinili od procházky. Měl bys poladit, kámo. Ne, dobrá. Dík. Ne, jsem tě nechtěl ublížit. Příště se vidíme na golfu. Klidně. Tě to naučím a... Jo, jak trefit dírku správně. Na hřišti jich mají 18, tak to je... To je dobře, ty vole. 18, ty vole, za jeden den. No. Jsme ještě neměli tady. Dobrý, já ti přeji hodně úspěchu na přespolňáku vlastně. Pak si užij Keniu, my tady budeme mrznout. Tak tam můžeš přijedeš, tak se podívat. Přijedem tebe, měli bysme, no. Taky workout dáme. Až bude větší holka. By tam byla chudák to, v Africe ztracená. No a někdy na crossfit. Jasný. Hele, díky. Dobrý, díky. Čajko. Zár. Zár. Čak to kluže. To se přeskočí, ne? Ugh.